Proč jsi tak vyplašenej? Jsem vystrašenej z lidí, protože nám všem ubližují. Třeba náš pán nám seká ocasy a dělá si z nich paruky a kníry. Nesuď knihu podle obalu, všichni lidi nejsou zlí. Utíkej do nekonečna a ještě dál. Jíhaha, bojím se, bojím. Neboj se, já tě neukousnu. Tož počkaj, nehýbej se. Bojím se svého pána, který nás na farmě trápí. Tož mi ho ukáž, toho parkanta. Vylez ven, chlapisko nevycválené. Co je to tady za randál? Tu máš ty, plešoune jeden. A tak se koník přestal bát a ještě k tomu zachránil všechna zvířátka z farmy.